V neděli večer pokračoval krajský přebor mužů ve futsalu. Domácí a FC Kralupy ve žlutých dresech hostili Vivu Příbram. Domácím vyšel skvěle úvod zápasu. Dobře nacvičený signál využil Vymětalík, hráč s číslem 8, a domácí vedli 1-0. Hosté odpověděli brejkem, ale míč letěl vedle branky. Soupeři na sebe vyzkoušeli různé finty a signály, ale změnu skóre to nepřineslo. V 11. minutě měl brankář hostů zakrytý výhled a Lukáš Moravec se 14. po asistenci Karase zvýšil domácí vedení na 2-0. Kralupy dobře prostorově bránili i kombinovali. Po jedné takové akci ve 14. minutě Karas s číslem 11 zvýšil na 3-0 za asistence Moravce. Ve 14. minutě prudce vypálil Moravec a vyražený míč vrátil do branky Libor Koláček s číslem 5. A skóre se zvedlo na 4-0 pro domácí. Ve druhé půli utkání hosté zpomalili a zpřesnili hru. Jejich branku dal v čase 20:50 Braňkovský se 46. a opravil skóre na 4-1. Celá řada rychlých a pohotových akcí ke gólům nevedla. Říká se, nedáš, dostaneš. Důležitou branku Kralup dal v čase 28:00 Moravec a domácí vedli 5-2. Hra se nám trochu přiostřila, občas se i zažlutilo. Vyvrcholilo to pokutovým kopem proti Vivě. Vymětalík se nemýlil a zvýšil na 6-2. Po chvíli přišel vtipný lob příbramského Drašnara s 28 a stav se změnil na 6-3. Příbram odvolala brankáře a zdramatizovala závěr zápasu. Po jedné neúspěšné akci Vivi brankář Heimrath výkopem do prázdné branky v čase 34:40 dal podobu konečnému skóre 7-3. Bylo to napínavé a fotbalově zajímavé utkání. Zvítězil ten, kdo dokázal lépe využít svoje šance, a to byl AFC Kralupy. I když musím říct, že jsme se sešli v malém počtu, původně nás mělo být 8, 2, 4. Bohužel při sobotních zápasech velkého fotbalu se nám dva kluci zranili, takže to bylo velice fyzicky náročné, ale vyhráli jsme a to je důležité. Snažíme se každý pátek trénovat. Futsal není jenom o nějakém náhodném běhání, ale je to o určitých signálech a už člověk musí vědět nějaké herní situace, vědět, kde kdo má stát. A musím říct, že tréninky chodíme poctivě a tož i úročíme v těch zápasech, což je potom důležité. A teď musím říct, že máme 4 vítězné zápasy za sebou, což je krásná šňůra, věřím, že bude pokračovat. Některé signály vám vyšly, byla to radost se na ně dívat. Já jako trenér mám taky velkou radost a snažím se, aby jsme z toho dávali góly, a to je právě ta výhoda oproti ostatním. Když tady to umíte a daří se vám to, tak to je ta pomyslná zobáček na váhách, který může rozhodovat zápasy.